Vážení přátelé, dobrý den na našem krásném bílém historickém náměstí. Jsme rádi, že se podařilo to krásné počasí, sluníčko, které na nás svítí a na ty krásné lidičky a hlavně ty překrásné stroje, který s těma hodnýma lidičkama přijeli k nám do Telče. Musím vám říct tolik, je to 3. májová rally u nás na krásné bílé Telči a zajišťuje to náš spolek telských velocipedistů. Začali jsme před 5 lety, udělali jsme pár srand a teď jsme to už rozjeli tak jako trošku ve větším. Díky každému človíčku, který k nám přijede a začíná to být opravdu jako velice zajímavá akce. Lidem se strašně moc líbí a jsou rádi, že k nám do té Telče můžou přijet. Tak můj stroj, já jsem ho koupil tak před třeba měsícema. Jsem čistě nový majitel a jsem na prvním srazu. Jinak je to Aero 30 z roku 1936. Dvouválec, dvoutakt, litrový objem. Má to 30 koní, takže na tu dobu to bylo dobrý. Tady máme na 120 strojů, aut a motorek a asi 40 kol. Je tady pár zajímavých veteránů kočárků. Bohužel v tom nemáme děti, protože jak byla dlouhá zima, tak přesto jsme nestihli ty malé děti udělat, tak tam máme zatím jenom panenky. Ale myslím, že i tak s těma panenkama se to lidičkám bude líbit.